Milí diváci, vítám vás u sledování kulturního okénka města Tachova. V pátek 23. června se na nádvoří Tachovského zámku uskuteční open-air divadelní představení Ubohý Cyrano s hudbou Petra Maláska a s Davidem Suchařípou v hlavní roli. K vidění bude příběh o lásce, po které touží každá žena a které je schopen málo který muž. Představení bude začínat v 8:30 večer. Vstupenky jsou již nyní v online předprodeji na webových stránkách www.kulturnitachov.cz. K dispozici jsou také v infocentru na náměstí. V zahradě Muzea Českého lesa se bude v sobotu 24. června konat druhý ročník hudební akce s názvem Piknik. Pro veřejnost je připravuje tachovská kapela The E-House. Kromě ní zahrají plzeňská kapela Vejtů, instrumentální band End of Scream a Crimson Fields. Pořádající skupina The E-House pokřtí v rámci Pikniku své debutové album. Piknik začíná v 15 hodin. V sobotu 24. června se v Tachově měla konat plavba netradičních plavidel. Akce však musela být z důvodu opravy koryta řeky Mže přesunuta na náhradní termín. O novém datu vás budeme včas informovat. V areálu bývalého tachovského koupaliště se v sobotu 1. července uskuteční hudební country piknik. Pro veřejnost ho připravuje místní kapela Bakers Band jako vzpomínkový festival na své bývalé členy. Zahrají a zaspívají Karel Hala, Samorost, Starší páni, Pudeto, Medáci a samozřejmě pořádající Bakers Band. Country piknik začíná ve 13 hodin. Na Tachovském zámku si můžete od čtvrtka 22. června prohlédnout novou výstavu s názvem Všeho chuť a neb od každého trochu. Tvoří díla všestranného výtvarníka Dalibora Nesnídala. K vidění jsou zde obrazy, mapy, ilustrované knihy, plastiky a objekty z různých materiálů a mnoho dalšího. V Muzeu Českého lesa můžete kromě stálých expozic navštívit výstavu, která se věnuje letošnímu 50. výročí od založení Tachovského dětského sboru. K vidění jsou fotografie, plakáty na koncerty, programy a další zajímavosti, které se týkají tohoto významného hudebního tělesa. Výstava je v muzeu přístupná do konce prázdnin. To je pro dnešní kulturní okénko vše a příští týden opět na viděnou. Pro ZKTV Barbora Kačírková.